Ahoj, ahoj, vítám vás u mého dnešního streamu, u 14. dílu této série. Zdravím všechny. Co víc říct? Hele, Peťo, Jakube, Barunko, Naninko, Pospiči, Gaxo, zdravím vás všechny. Takže dneska tam máme hele ty velbloudy, že? Co jsme dávali hlasování, celkem byl o ty... Bude za ty... Za koho já tady čtu? Pospal. Byl celkem zájem o ty velbloudy, takže se dneska podíváme na ty velbloudy, hele. No, velbloudi jsou tež Azie, takže my je můžeme dát někde semka. A si tu zoo trošičku rozložíme. Vy jste čuňata. Já musím trošku slyšet ještě tu hudbu. To je moc. Jakube, proč 10 000 hlav je moc? Hej, tam není o kouření ani zmínka, ale Peťo. Ne? Není. Nikde tam není slovo kouřit. Nikde. To já nevím, kde jste na to přišli. Já tím pádem to ještě budu muset asi dát za víc. Než si už máte tolik hlav všichni. Tyjo, Baronko, to, že máš tolik hlav? To, že máš snad víc hlav jak Jarda, ne? A Jarda zatím dneska není, on si hraje někde ze dřevem. Jakube, jenom 6 000 hlav máš? No tak po ty každý den utratíš tak 500 hlav, tyjo, za jména zvířat. Víš, co to stojí? Taky jeden doutník? Tam nemůžu dát. Jen tak. Jako já jich tam mám dost, že? Jak tam mám tak... Ještě asi tak jich 90 těch doutníků tam ještě budu mít. Tak Naninko, tak... Ty seš nový divák, takže... Ty brďo, hele, tak to jsem si ani, hele, to jsem si ani nevšiml. To se velice omlouvám. Protože já jsem tam minule jsem tam dělal... jasné, hele. No to určitě.
Vyplácete to na jména, jo? Tak jo, máš to tam teda, baronko, hele. Nacvakl jsem ti to tam. Já se někdy musím podívat, jaké pravomoce vůbec ten Peťa má, jestli to může udělat vůbec on tady, tuhle věc, nebo jestli to musím vždycky udělat sám. Ale zase dneska kecáme tady. Vy jste vždycky ze začátku ukecani, než my se dostaneme vždycky k té hře, pak se rozestavím a pak jste všichni potichu. Já už vás znám. Dobré, dobré, pospo. Jaké bzučení? Jo, aha. A tak na to se musím podívat. Takže můžu mít každého moderátora na něco jiného, jo? Kolik jich? Tam jsou dvě samice, že? Mám taky pocit dokonce, nebo tak nějak. Můžu mít. Až 10 samic lidí. Jeden samec a 10 samic, takže... má to odemčené jména. Kdo první zvolí samce, ten bude samec, zbytek budou samice. Máte to odemčené, podle toho nakoupíme počet samic. To ještě jednou. Velikost skupin mladých samců. 2 až 11. Takže... Jakube! Strašný, že jo? Zabaveno na celnici. Berem. Tak, zatím bude stačit. A kde je postavíme, hele? Tady máme pandy. Oni potřebují. Proč to je hrozně na hlavu s tím vlakem? Stupeň 2. Stupeň 2.
Takže bariéry. Cacilo za betonem. Plech. Dáme řetězovej. Roberte, ahoj, ahoj, zdravím tě. No jasně, no, musím kvůli té trati uvažovat dopředu, no, jak to povedu. A nebo ji prostě stavím jenom postupně, jako. Ale víš co, ve finále, jak ten vlaček, to se úplně těším, až to bude celé dostavěné. Prostě tady ten vlaček takhle pojede, tady prostě pojede, to udělám potom nějaké video na internet. Že tady jako ten výhled z téhle výšky, jako takhle, to je úplně bomba. A myslím si, že jako tady toto, co jsem udělal u těch pant, to se mi strašně líbí, jo, nebo tady, jo, jak prostě ten vlaček tady bude projíždět tou stanici a pojede tady. Jo, to si myslím, že prostě a tady to se mi tež líbí. Tady jak bude projíždět ten vlaček. To ještě potom dodělám všechno prostě tak, aby všecko z toho vlačku prostě vypadalo úplně. Jakube, to si napsal špatně. Jako napsal jsi to dobře, ale na špatný chat. Ale ještě jsem to nikdy neskoušel, takže nevím, co to obnáší. To jo, jinde to je na ban asi, no. A nebo by se tu zase objevil někdo jiný z jiného streamu a udělal by úplně to stejné mě tady. Tak, dobrá, dáme tady chodník. No dneska se nějak flakáme, tyjo. Dneska se nějak flakáme lidi. Teda já, vy ne. A když já si tak rád s váma povídám, takže...
A co jinak lidi? Jaký jste měli celý týden? Dneska už máme konečně patek opět, že jo? Marty, ahoj, ahoj, zdravím tě. To se mi moc nelíbí ta písnička. Já jsem Robert vždycky rád, že už je konečně patek. Já si tady pustím trošku čerstvého vzduchu. Ne, že bych to měl smrad, ale mám tu teplo. Taky 26 stupňů, a nevím kolik to mám. Škoda, mám ty velbloudy. Už se nesou. Ne, Roberte, ne, ale mám to v plánu. Šuldus, servus. Mám to v plánu, no, od příštího týdne opět. Vždycky hned z práce. Co pak dělá tvůj štír? No, asi se tam štíruje. Nechcipl. Tady mám vypnuté umírání. Aby vám nebylo líto, že vám umřelo zvířatko s vaším jménem nebo jménem, jaké jste mu dali. Takže já jsem tady umírání zvířatek pro jistotu vypl. Zase trénink, Jakube? Kam běžíš už? Jsem chtěl říct osle, ale ty nejsi osel. Ale velbloud bude mít určitě radost zajít z vody, že jo? Jsme mohli udělat někde, tady uděláme nějaký... Tady uděláme nějaký ostrůvek. Tady uděláme někde nějakou vodu. Jen tak jako. Tome, ahoj, ahoj. Je možná se za minutu vrátíš. No dobrá. Ne, tady, dáme kamen tady. Dáme celé tady takový. Kamen dost. Koukám. Travy to máme hodně a písku málo, takže super. Dáme. Pospíš, tebe ne, Endpain, to taky to máš, víš?
Vezmeme travo úplně do pryč. Travo tu nepotřebujeme. Pandí sex? To, za to já nemůžu. To oni sami. Co já s tím mám společného? Tu máme vypnuté ty kolize. Ono, jako ono to je super, ale někdy to zase jako není úplně dobré. Tady ztratí, vypnu kolize tady, tak to. To budeme muset asi furt zapínat, vypínat. OK, teď už to je. Ale dobré, že to tady přidali, no, že člověk jakože to může potom, když tak jako doladit, kdyby nebyl někde pruser. Ale prostě jako, že velbloud by asi měl umět chodit po takových písečných dunách, že? Takže... Takže jim to uděláme jako tady. Taková... Ať to není úplně... Doj, banane! Co pak dneska stavíme? Dneska stavíme velblouda. Ale tady jsou velbloudi, už nachystaní. To je Asie a... Poušť a mírné podnebí. Poušť a mírné podnebí? To je divné. Poušť. Mírné podnebí. Nejdřív si dáme kameny. Jakube, myslím, že ti nikdo nerozumí teďka, kdo přišel později. A jinak, co, v kolik máte v plánu dneska spát lidi? Připadku. Dneska pokud to vydržím a pokud to moje tělo zvládne, tak bych dneska chtěl zůstat trošku déle, ale třeba až do zítřka. S nějakýma občas pauzama na jídlo. Tak Naninko, uložíš to, ne? Děti? Jinak zdravím děti. A pak můžeš dorazit, ne? Čulus! Hele, ten už tam je, král Jeliman už tam je. A navíc lemur, samec, už dávno není volný. Protože už tam je král Jeliman. Já to tam musím dopsat, že vždycky ať se poptáte, jaké jsou volné zvířata. A dám tam, jakoby, hele, jsou tam volné ještě nějaké samice velbloudu. A v podstatě tvůj požadavek můžu potvrdit, jakože je splněný, protože je splněný. Byl splněný ještě než to zadal. Šuldus,
Těch bylo víc. Král Jeliman, to mi to tu psalo asi tak 5 lidí, hele. Že chcou krále Jelimana. Kristýnko, ahoj, ahoj. Tak toto to je dobrá výdrž teda. Já si myslím, že dneska tež dojde na pivko. Můžeme si dát spolu. OK. Paronko, budu mít, však můžete přijít s kamarádkou na stream. Ale každopádně já tež některý den pojedu do Brna, ale ještě nevím kdy. Budu po druhé s tradou, takže pojedeme do porodnice, ale ještě nevím kdy, takže potom já určitě taky jeden den minimálně vynechám. Takže ale to se potom všecko dozvíte. Hodím to potom do toho. Napíšu to i na Facebook, i na Discord a asi aj do popiska videa, ať potom třeba nečekáte, že ten den bude video, přitom třeba nebude. Takže to já vám potom dám vědět. No konečně, Tinko. No jo, Peťo, tebe ještě postihla vojna, hele. My už jsme se tím vyhli. Možná i já přesvědčím, Barunko. Hej, tak toho jsem si nikdy nevšiml, Šildus, že tam je takový billboard. Jako, proč to jsou jenom 3 stromy, jako 3 druhy? Že to mohlo být jakoby víc druhů ze stejného stromu. Co pospíč? Aha. Tak jak tam pojedu, tak se schválně zkusím mrknout, jestli tam si to všimnu. Že oni potřebují tak malé pokrytí, no jasné, no, oni jsou spíš na té poušti, že? Ale prostě na ostrově nesmí chybět palma.
No psal se, ať to vemu přes Přerov. Nebudu mít čas, pojedu rovnou do toho. Pojedu rovnou do Brna, do porodnice. Ne, v pohodě, Barunko. Však úplně v pohodě. Však nemusíš, však si užívejte normálně to. To byl joke. Se jí nebudeš něco vnucovat, ne? Vymluvím. Ale někdy časem, možná v letě, třeba uděláme někde nějakou session nebo prostě něco. Vzo pro inspiraci. A je na nějakém závodišti, hele, na nějakém okruhu. Kamení, malo kamení. Jo, stačila by ve bloudu mít placka a písek, no ale jako co bychom z toho měli, mi řekni. Jasně, že by byli spokojeni aj s plackou a pískem. A tak jak to, ať to nějak vypadá? Až v úterý, Tinko, budete mít internet? No, že se celý víkend neuvidíme? Nebo neuslyšíme? Ani to ne. Já nevím, jak to říct, ale... Tomáši, ahoj, ahoj. No, to asi ne, Tinko, no. To jo. To je strašný pruser, jako. V dnešní době. Bez internetu. Já doufám, že to bude fungovat ten vlaček tady. Přesto. Kolem velbloudu, ale tak asi by mělo, že? Jako je bez problému. Toto máme také hole. Spíš uděláme ještě takhle. Ježíš, tam budou mít teď málo zas toho kamení, no, musím jim tady zkratil kámen. Tak, dobrý. Jo, dobré, vyšlo to. A od příštího měsíce tež konečně v mobilu budu mít neomezené data. Jenom to ještě musím dořešit. No já jsem měl tež 10 giga, teď jsem měl 2 měsíce jakoby i neomezené a vím, že protože já to často napojuju na notebook. Jak někde jsem, tak jsem ty neomezené data vždycky dal na notebook. A to potom samozřejmě ty data, jak člověk cokoliv pustí nebo stane, tak to už potom frčí ty data úplně šíleně. Jako. Konečně od příštího měsíce je budu mít úplně neomezené, protože jsem to měl neomezené. Mohl jsem si to zapnout vždycky na 2 hodiny jenom.
ty neomezené data. No. Já mám 1,5 giga, taky mi to stačí. To by mě zajímalo, co tam děláte. Jo, budu to mít podobně, šoldos, no. Asi aj tady dřevěné. No, ono hodně dat pospíč jde využít to, neměl bych to říkat nahlas, ale jako hodně dat jde využít v práci. Jo. A člověk někam jede, GPSku třeba online je potom dobré mít, když už víš, že tě to nebude srát, když ti to žere data, tak budeš mít fakt přehled aktuální na silnicích a to, takže. A ten hotspot tež právě často používám na ten noťaz, že jo. Tady ještě musíme něco vymyslet. Pod takový nějaký splav. Skoro, že to nejde udělat jakoby vodu tak ze šikma. Prostě jakože fakt nějakou tu ten, že? Jako tu vemu. Že jo, tady udělám. To ti nemůžu říct, Tome.
To jsem zvědav teda, jestli se mi podaří tam to naplnit vodou vůbec toto. Asi jo. Škoda, že tu nejdou fakt dát ty rybičky, doufám, že to jednou přijde. Ale dneska jsem si říkal, tyjo, že mám nové chuť na pizzu. Tak jsem říkal, že bych udělal pizzu a nějak jsem na to zapomněl. Jo, protože moja dneska se rozhodla udělat řízky. Takže jsem měl vlastně řízky. Takže jsem si dal řízky. Dneska. No lepší to nebude, no, takhle jako ono. No to musíme vytvořit takhle nějak. Nebo jinak to prostě vytvořit bohužel nejde. Jo, proto nechodím do obchodu. Často, jakože úplně v nejnutnějších případech si zajdu do obchodu. Hlavně vždycky, nevím, znáte Tanda Food? Znáte někdo Tanda Food, lidi? Říká vám to něco? Tak co, jo nebo ne? Znáte to? Znáte Tanda Food? Někdo? Nikdo jo, nikdo neznáte Tanda Food? Tam vždycky nechám peněz. Neskutečně. Tak no, to je jenom v Praze a v Brně, no. A teď to ještě v Ústí někde, nebo? Teď si moc nespomínám. Někde tam to je ještě.
To je něco jak makro. Ale je to od Číňanů. A tam jsou nové české výrobky, plus tam jsou asijské výrobky a tak. A mají tam úplně fakt brutálně dobré ceny. To je to viděno, že to je české ty. Nevím, nebo ty tam často kupují třeba věci domičky od Finiše a takové věci. Tam to je ještě za levnější cenu, než když to je v obchodě někde v akci. Takže tam vždycky nechám úplně x tisíc jako. Ale zase to je jednou za fakt úplně za čas a potom v obchodě neplatím aspoň tolik. Takže jako ve finále člověk ušetří. No někdy to je masakr, no. Ty jsou mi tam. A ti, co tam nakupujou ve velkém, tak tam doma je, před tebou stojí lidi a tam se nesmí ještě platit kartou. Nebo nesmí, je tam poplatek, takže tam všichni platí hotově. Tam mají třeba 8 košíků a nakup třeba za 70 tisíc lidí jako. Tak, kde v Brně a v Praze to je. Ale tam dafut, to amda food. Oni mají aj webky normálně. Ale musíš mít kartičku na živnost. Jakože kartičku ti vydají na základě živnosti, takhle. A na jednu živnost můžeš mít jenom dvě kartičky. Jako můžeš tam jít i bez, akorát potom budeš platit jinou sumu. To nejde změnit ty nohy? To škoda. To tež ne? Tak velké. No mám vždycky. Proč se mi to nechce připojit? Myslíte, že to nepůjde připojit? A myslíte, že to bude problém, když to nebude připojené? Myslíte, že tam nakoupí? Máte to někdo vyzkoušené? Jestli tam nakoupí, když to nebude takhle připojené? Podle mě by měli, ne? Tam normálně nakoupit. Že jednou jsem to měl takové deformované a nebyl s tím problém. No to uděláme tady v tom asijském stylu.
tady moc právě nechce dávat ten azijský styl, jako já vím, že tíhle velbloudy žijou v Azii, ale přece jenom... Chtěl nějakou krásnou dřevěnou, no možná i slaměna by tady pasovala, že? Těm velbloudům. Ale pasuje se k tomu dřevu, bo to máme. To nejsou jiné? To je jiná, já nevím, jestli to je... To je to stejné, ale proč to není? Nebo to je asi všechno jakoby brané ten asijský styl? Tam asi nebude chtít jakoby... Aby to bylo... No není to tady prostě. Víc dolů. No, vidíme, co z toho vznikne. To je nesmysl. Tak dáme tady opět přírodu a postavíme tady to ono, že jo. Tady to vyvýšíme trošku. To není asi asijský strom, bych tak řekl, ale to vůbec nevadí. Zablokované množstvím vody. Takže my dáme vodu pryč. Dáme tady tu cestu. A dáme tady teďka vodu, nebo ne? Nedáme. Jenom tak nízko. To mě třeba... Jo, že tady toto by mělo jít vypnout hlavně.
Já zkusím schválně zase vypnout tady, tady ty, a podle mě to nepůjde vůbec. No, prostě to nejde, nevím. Tyhle kolize měly vypnout. No, prostě to nejde nikde. A nevím, nevím, kdybych to dal jakože terén. Až to. Takhle to asi furt nepůjde, co? Nevím, jak moc bych to musel dát bokem. Jo tak, teď tu není voda. No, teď tu nejde dát vodu. Já asi vím, co je za problém. Tu spíš nejde... Ukaž to, jak vysoko nad vodou to musí být, no. Ale takhle to stačí nad vodou. No. Tak. Aspoň tak, no. Ještě ho zkusíme změnit. Jde to změnit všechno, jo. Jak ho uděláme? Ten mostek. Protože to není ještě, bo to je jediné tmavé a jsou aj dřevěné ty schody. Jo. Dělám tady takovou... Tu si můžou jakože třeba něco nakoupit a potom si to můžou vzít tady třeba sníst, víš? Uvažuji, jestli tady nedat třeba nějakou expozici nebo něco. Jardo, ahoj.
No jasné, už to vidím. Už to vidím. Co tam bylo za problém? Počkej, ty jsi v divadle, Šuldus, teďka? A ty se tím živíš jako jo, tím divadlem. Kulisák. Já jsem myslel, že seš herec třeba. Že seš jevišťák. Tak když jsi kulisák, tak to můžeš to, ne? Hodí někdy stream. Tak co stavíme? Hele, Jardo, dneska velbloudy jsme dělali. Velbloudy. Jo, však já vím, že si dělám srandu. Jasné, že nebudeš moc, že to jakože asi je zakazané. Jo. Vždycky je v divadle zakaz filmování a myslím si, že to platí i pro zaměstnance. Jasné, že už je hotovo, když už máš, už dávno je hotovo. Tady vidíš, tu máme velbloudy. To věřím, Šuldus. Že to může být mnohdy zábava. Ano, velbloudí opět bez jídla, bez pití. To je důvod, proč jsem začal streamovat. Ne, že bych se chtěl ukazovat, jak stavím, ale aby mi vždycky někdo připomněl, že mi tam něco chybí. Víš? To je celkem docela jakože... klasika. A tak vodu tu mají, ne? Velbloudi. To proč se to furt srovnává ten terén? To úplně nechápu. Já jsem jim chtěl postavit ještě přístřešek velbloudům, takže ještě nemáme to ještě hotové. Já jsem jim chtěl ještě přístřešek postavit. No. YouTuber. Ahoj.
Díky za hosta. Ono, já to tam musím tež změnit, ať se to objevuje třeba u hostování od 5 lidí. No zdravím tě, zdravím tě. Ne, nedělám to schválně na linko. Určitě ne. OK. Šuldu si. Co je to za divnou hru? Ale Planet Zoo. To je. Si představ. No, postavím to tak, pak to celé snížím, no sloučit a snížím to hned, že jo. A děkuji, děkuji, Jardo. Já si myslím, že to moc dobře ví, že si jenom dělá srandu. Já mám taky pocit, že tu chodil dokonce na to zoo. Předtím. Co jiného jsem předtím hrál. Ale přestala nám hrát hudba, že? Jak je to možné? Musíme tady dát nějakou zase free licencovanou. Tady třeba toto. Patriku, ahoj, ahoj. Takže jak uvidíme, že hoří pražské zoo, tak víme, kdo zatím stojí, jo? Teda. YouTuber.
Kulmaniak, zdar, dáš svou zóna workshop, aby si lidi mohli prohlédnout? Hele, dám ji na workshop, ale dám ji asi na workshop, až bude úplně komplet hotová. No ale když začneš něco tavit, tak je dost možné, že to podpalíš. A když jdeš, říkáš, že já jdu něco rozstavit v pražské zoo, tak když začneš tavit, tak to říkám, když něco chytne, tak jako může to být způsobeno tím tavením, víš? Tak jsem to myslel. To, co to jsou zase za osy toto? To je osa, ty vole, jak pojď na mě z boku. Jako co, jak to tu mám, ty vole, to by mě jeblo normálně tady z téhle osy. No, jsem si mohl mít, ale dobré, aspoň. Aspoň tak. Ale nic, že to bere. Ale Patriku, nevím, ale nevím. Ale jako, já nevím, jestli je to k něčemu vůbec, nějak to vodní chlazení. Jako, nemá to úplně každý to vodní chlazení. A jsou na to takové, co jsem se vyptával, zjišťoval, jsou na to takové jako celkem smíšené názory. A jako celkem hodně lidí to podporuje a hodně lidí mě aj o to odrazovalo, jako. Tehdy, jako 3 roky tomu, dneska možná to je, možná dneska to je někde jinde, jako jo, to já neříkám. Trčí mi to tam, ou. Tak to je naprv. Jestli mi to tam bude takhle trčet, tak to je na prd. Já by to vyplnit.
Já, jako Patriku, já nevím, já si myslím, že vodní chlazení do notebooku asi není, ne? I když já mám vodní chlazení v mobilu. To sice málo kdo ví, že Samsung použil vodní chlazení, ale je to tak. Aspoň to udávají, nerozebíral jsem to, protože ty telefony dneska rozebrat nejdou. Doufám, že tam bude chybět ta osa, co potřebuju. Škoda, že tady to dřevo nejde obarvit. Bychom tež mohli udělat takové. A nebo to můžu ještě takhle obít deskama. Ještě. Takhle to jde, a když označím jich víc, tak to zase nejde. Zase se rozhodí ta osa. Jakože, když se rozhodí ta osa, tak to je úplně na hovno. Jsem to mohl, prostě neudělám to takhle. Já to nechápu, proč se rozhodí ta osa. Jako absolutně to nechápu. Proč u jednoho to jde, takhle, krásně posouvat. Ale jak už dám dva, tak už to prostě posouvat nejde. Ani tak, a to se rozhodí úplně. Jakože úplně nechápu.
Hele, Patriku, já jsem teď chtěl kupovat nový počítač, ale rozhodl jsem se, že budu teďka šetřit a v létě mají zase být nové. Takže já si koupím až na příští zimu, si koupím nový počítač. Protože určitě v zimě budu to počítače zase opět častěji než potom přes to leto, že jo. Protože teďka sice streamuju denodenně, ale přes to leto určitě streamovat denodenně jako moc nebudu, že jo, protože si chci užít určitě i toho leta. Takže já si jim nechám tak jenom ten přístřešek. Já mám tam ještě jim něco udělat? Myslím, že stačí takhle, ne? Takový obič. No jasně, no, není zima. Ono, kdyby byla úplně brutální zima, tak taky nestreamuju každý den, protože bych byl minimálně co druhý den na lyžích a co druhý den bych streamoval, ale teďka nejsem schopný ani lyžovat, že tady se lyžuje momentálně na štěrku. Takže úplně pohoda. Co tu hučíš? Máš tam přístřešek zraněné. OK. Takže lidi. Jdeme na to pojmenování zvířatek. Tady ne. Takže co tu máme? Dneska. Ach jo, Jakube. Procesor já mám i7 6800 a grafiku mám GTX 1078 GB. No, takže samec, samice, super, super Jakube. OK, takže naninka, hrbač, hele, velbloud hrbač, takže sice to bude velbloudice, ale teď může být hrbač. Hrbač. Tak, splněno. OK, takže pokud chcete, máme tady ještě nějaké samice volné na pojmenování. Takže můžeme pojmenovat ještě nějaké samice, kdybyste chtěli. Hrběnu. OK, byl to tvůj požadavek, takže hrběna. Tady bych chtěl dát nějaký plod ještě. Já mám 1060 a 16 GB RAM. Jo. Tež mám 16 GB RAM, ale jakože zjistil jsem, že 16 GB RAM a 16 GB RAM může být jako brutální rozdíl. Protože už asi poslední tři počítače, co jsem měl, tak všechny byly 16 GB, akorát, že úplně každý 16 GB úplně o něčem jiném, jako. Kulmaniak, OK. Jak to tu máš? Já Malka. To je jako Jamalka, jo?
Ale jako nevím, jako kdysi jsem se celkem vyznal v počítačích, ale jako teďka jsem z toho úplně zprominul tím kokot, jakože prostě dneska tam jsou takové detaily a CL a herce a ty frekvence a tam jsou takové někdy úplně jakože mini detaily pro mě třeba a prostě to má úplně jiný výkon. Jakože třeba jsem zjistil, že ta grafika třeba od Nvidia 970 nebo 980, to byla 980 Ti, je třeba výkonnější jak třeba ta 1070 klasická, jako bez toho Ti. Jo, a prostě tak různě to mají udělané, označené. Teďka ještě ty nové mají udělané, tyjo, 1000, nebo 2080, 2080 SI, S-ko a 2080 Ti a takhle prostě. To je jako asi jak 2 litr s turbem a tyjo, 2 litr biturbo a asi tak nějak jako. Prostě jsem už toho magor, z toho, co oni vymýšlí furt. OK, Naninko, hezký večer, ahoj, ahoj. Jo, přesně, Patriku, no. Jako nestíhám to absolutně. A předtím jsem si skládal počítač, že? 3 roky tomu. Tak jsem všecko studoval. No a dneska zjistí, že je zase úplně všecko jinak prostě. Takže člověk, když si chce po 3 letech postavit počítač, no tak zase musí studovat jak idiot. Prostě. Pokud se v tom nepohybuje, jako být normálně denně, že? Ale prostě se o to zajímá třeba fakt jednou za 3 roky. Jsem psal prostě na skupinu, jsem psal, ať mi lidi pomůžou složit počítač plus minus třeba za 50 tisíc. Hej, no tak prostě každý mi tam psal svůj názor, šlo vidět, že ti lidi tomu rozumí, protože nepsali blbosti. No ale prostě každý mi doporučoval úplně jiný počítač. Přesto jsem řekl, na co ho chci, jak ho budu využívat. A jedni ne, Intel, druhý ne, prostě Ryzen od AMDčka a každý fakt úplně doporučoval něco jiného, no. Tak jako vyber si potom. Ven, co? Uá, ne, na, ty vole. Mám jsem si načetl zo. Ven, co, ahoj, ahoj, zdravím tě.
YouTuber, měj se, ahoj, ahoj. To se dneska staví už jenom do dělavky, hele. Ale dělali jsme to velblouda. Pokud si chceš ven co pojmenovat, tak jenom velbloudici, jo, ale velbloudi už jsou pojmenovaní. Jo, ukážu ven, co? Ale je to, je to shit. Patriku. Taky tu značku moc nemusím. Jako mají přítelkyně a prostě jako na Samsung to absolutně těžce prostě nemá. Se líbí, jak vždycky každý iPhone srovnává s telefonama za 5000. Ale už to nikdo nesrovná tyho se stejně drahým telefonem. Jako co se mi třeba od Apple líbí, tak se mi líbí ty jejich tablety, ty jsou fakt, fakt dobré jako. Jsou luxusní. Ten bych využil, ten grafický tablet, ale jako telefon bych nechtěl ani prd. Tak, velbloudí CTA, která je volné, tady. To... Je to od HEA? Ano, HEA. Tak. Barunko, máš to tam. Co dáme tady? Co to je takové? Dáme tady zase šutrak nějaký? A dáme, já vím, aloe veru. Tady dáme. Kaktus. Se na písek patří kaktus. Nemusíte za to lidi děkovat. Na to používáte odměny, co dostáváte za dívání. Takže když já vám to tam pojmenuju potom, tak za to děkovat nemusíte. Ale chápu. Prostě jste slušně vychovaní. To jsem rád, že to mám slušně vychované lidi a ne hulváty. Moje zada, ty brďo. To si už nechám asi napříště, já jsem chtěl potom, že dneska jsme postavili
Postavili jsme to tady. Jo, jo, ven co, ty se ještě v tom, v napravném procesu, z hulvata. Jsi měl jakoby zastavené procesory nebo co? To jsem ani nevěděl, že jde něco takového provést. Mě tež někdy sem tam jede ten počítač zvláštně, jako možná tam tež mám něco takového. Poradíš mi, jo? OK. A to si v tom v BIOSu nastavoval teda podle něho? Patriku, a něco jsem se ptal. Aha, promiň.
Senál, že píšeš tak dlouhý text? Aha. Schulduz, nepříjemná situace. Jak to budeš řešit? Tak na to se potom, Patriko, schválně mrknu, hele, na něco takového. Aha. Můžeš klidně, Patriku, jak chceš. Vlastně jako teoreticky kdo chodí do zoo pod tmy, jako asi nikdo, že? Jsou vůbec v zoo lampy? To budeš mít otevřeno i v noci, že dáváš se tam, zrovna o tom mluvím, ale tak nějak, jako z nějakého důvodu ty lampy to jsou, že? Ono vždycky ráno to svítí ty lampy, večer, ale jako je to pěkné, když to člověk osvětlí. Jako někde ty lampy dávám, vidíš, to mám třeba tež celé osvětlené. Jo. Tady tež mám tři lampy. Tady. Takže jako jo, jako částečně to osvětluji, jak se mi chce. Dobré, ne? Já si myslím, že asi malo lamp, ale ne, u těch zvířat to nechci tady dávat, to je tady takové čistější, jako ta podívaná na ty zvířata. Ale trošku, počkej, odkud by byla dobrá fotka? Tam. Takže vememe. Co je samet? Tady, ten je největší. Tebe přesuneme sem.
Samec, samice, no, super. Tak. Počkám, až zmiznou ty. Tak. Uděláme das foto. To vyfotíme. To bude naše titulka na YouTube. Ale to nevím teda. To nevím. Můžeme potom, když tak, Jardo. Příště antilopu. Ale dívej se, víš co? Můžeme spustit hlasovačku na zítra. Můžeme spustit hlasovačku na... To je antilopa skakavá, antilopa vraná. Ale napište do chatu, o co byste chtěli hlasovat. Mohli bychom, že? Třeba nosorožce, dáme nosorožce. Nosorožce. To je zase ale takové... Lva to, želvu máme. Hyena mi tež napadla, hele. Buď pes hyenovitý, nebo hyena. Ale budeme tady. O hyena a nosorožec. Budeme. Takže dávám to na Instagram. Můžete... začít hlasovat do zítřejší 17. hodiny. Takže my se tady vytvoříme. Zítra máme 18. 1. 2020 od 17.00. Tak, a dáme si tady. Anketa to je? Jo. Dáme jaké zvíře. A tady si dáme teda nosorožec. Nosorožec a na skvrnita. Tak, dáme tady odpočet, pokud si to chcete. Takže zítra od 17. hodiny. Tak. Takže máte tam hlasovačku na mojem Instagramu, můžete do zítra do 17. hodiny můžete hlasovat. Kdo ještě není na Instagramu, chce, tady ve videu v popisku máte odkaz na YouTube, když tak pod videem, nebo i tady na Twitchi, takže můžete začít hlasovat, co si postavíme zítra. Tak.